zjásejte věrní, radost je nám dána. O, pojďme až k Betlému. Byla úvodní slova skladby, kterou jste tady dnes vyslechli v Prahetickém národním domě tradičně 22. prosince. Dnes by se dožil 95 let zakladatel opu těchto dvou teles, jak pošumavské komorní filharmonie, tak smíšeného pěveckého sboru Česká píseň, pan Josef Majdl. Asi všichni víte, že tohle bude nesmazatelná tradice v Prachaticích. No, my jsme rádi, že jste všichni přišli a že si můžeme vlastně ty Vánoce tímhletím způsobem tady oslavit a začít. Tím jsme v Prachaticích proslavení. Prachatici jsou proslaveni vším možným, zlatou stezkou, že tady zpíváme Libovku podobně. No, ale jak máme napsáno na Prachatické bráně, staré chválíme, ale v nových žijeme dobách. A nedáme, abych tady dnes, přátelé, nepřivítal mezi námi, a ono je to takové zvláštní humorné, ale ještě žijící čestnou občanku města, ona se tady načas zastavila při svých dolkách s větem Katku Hamšovou než Kačenko. Tak já to nebudu nějak prodlužovat, já bych vám všem chtěla přát veselé Vánoce a můžeme se žít koncert. Takže děkuji pěkně, čestná občanka města našeho města, Kačka Hamšová. Česká mše vánoční vznikla v roce 1796. Její originál se vůbec nezachoval, takže v té podobě, v které je teďka hrána, je z různých opisů a z různých takových provedení, které potom byly mání. My, když jsme to s dirigentem, s Karlem Heimannem tady počítali, tak teď už to bude po 20. Poprvé to bylo úplně s jiným orchestrem, ale příští rok budeme mít vlastně oslavu po 20. To bude příští rok s pošumavskou komorní filharmonií, na to se moc těšíme. Mistrz, zlej mi radia z los, nebez.
Šťastná Maruška Rychlá a Martina Vynoková. Tenor Václav Janský. Bas Viktor Tom. Snad se ve zdraví setkáme příští rok zase v tomto místě. Takže hezký večer, hezké Vánoce a za rok. Nashledanou. Thank you.
V Národním domě před chvilinkou skončila česká mše vánoční a letos jsme všichni měli to potěšení, že jsme tam mohli zase asi po 3 letech přivítat čestnou občanku našeho města Kačenku Hanušovou, po našem tedy Kačenku Neš. Kačenko, asi není to žádné klišé, ale jak se ti to líbilo, ta atmosféra v Národě? Tak já se vždycky těším vlastně jít se poslechnout Rybovku, je to takový příjemný takový začátek těch Vánoc pro mě, no. Takže já se vždycky těším, když mám šanci, jak se jdu podívat. Po kolika letech, já už to přesně nepamatuju, jsi měla šanci být aspoň na Štědrý den v Prachaticích? Tak já jsem to vlastně byla loni v Prachaticích, letos se mi už to nepovede, protože zítra odjíždím do Prahy a hned pak do Belky, ale takový aspoň před Vánoce. Dobrá. My se nebudeme dneska zabývat moc sportem, my to budeme vysílat až po Vánocích, čili až tohle to bude Honza Voldřich vysílat, tak 26. na Štěpána ty už budeš mít další kolo světového poháru za sebou. Nicméně, prachatičtí určitě budou rádi, když jim čestný občan našeho města popře do nového roku, takže teďka se předveď. Tak já teda všem přeju krásné vánoční svátky a všechno nejlepšího do nového roku, hlavně hodně zdraví, což my všichni potřebujeme.